Případně taky dobrý spot je, když se dostanete, to taky, ale když jdete tímto směrem, tak tam se dostanete k tomu ty plechy, tak z toho, tam taky může být člověk otrapný. Jo, tím jak jsme teďka procházeli. Jo, tam je to akorát víc tady od nás logo. Jinak teda tady přes louku, teda to je furt, vlastně je to celý obsažený páskou. Jo, je to celý páskou, nemůže to zabloudit. Je to dobrý. Jo, abych nešel na rady. To je tam. Říkám, abych nešel na rady. Jo, taky dobrý je, když se chcete jít jako okolo, tak držet se u hrany toho hřiště. A podél, tak tam se dá sejít jakoby bokem do toho potoka, že nejste vidět z té jejich pevnosti. Jo, dá se to tam drobě tak proplížit, ale to je potom spíš na to další. Teďka je to jedno. No. Hlavně vyhrát. Ale teď vyhrát nejde. Nevím, Tě to bolí. Přes. To jsem všechny tady dohrávky. To je postavec, ale jak poslouchají ovce. Jenom já jsem to možná přeslechl ve spawně, když sem přijdu, nebo... Po 3. Nebo 3 minuty. Jo. To je prdeli, červených je víc, to už vidím teďka, ty vole, na tom. Ne, to máš takový to větší nespokojený airsoft. No mrdám, ale nemají dost tam všichni pro softwary, jo. Taky 7. Začátek hry na odpískání nebo na čas? Já tady povídě hrabuje za. No dozadu neběhnu. Jinak se zeptám, běhá vůbec někdo? Nebo chce se někomu vůbec? Jo, tak to běhnu. Ale vy se přijde takový magor a ten bude běhat jenom se štítem, bez zbraně, takže... No. Ty chceš proběhnout, takže předpokládám, že ty chceš na to. Tak jo, jsme ready? Jo. Jinak, co jsem ještě náhodou neřekl, tady v té neoplocen části je hranice toho hřiště, samozřejmě tady ta červená páska. No? Takže tím je ohraničen celý hřiště, tam v té oplocený je to samozřejmě ten plot, ta hranice toho hřiště, za hranice se myslí. Jo? Chceš doběhnout na hrad. Jednu hru s tebou obětu. Respawny po 3 lidech nebo 3 minuty, to jsem říkal, OK? Tak já to dopísnu, připravte se. Běž. No, hrádej. Teď jsem chtěl betonový baston. Ne, to nebude. Páře se tě to. Co máš v té druhé kapse, druhý velký? Nic. Tak je to dobrý, to se ti rozlomí sám. Takže k hradu a já si tam někam zalezu. U toho hradu, tak tam jsou ještě ty plechové překážky nějaký, jak říkal, ty jsou vlastně, jak jsme šli tou bránou přes ten mostík, tak ten je víc, víc doleva odsad. Jo, je to po celém tom jejich hradu, jakoby oni jsou tu dva, levý a pravý. Jo, takhle. Ale ten pravý je fakt super, já jsem minule byl ze Slipu 885, krásně vidět na celý horní hřiště. Jo, přímo z toho řeště, no ty máš výhodu, vole, ty vidíš ze zhora, vole, těchto hradů. Potřebuji, vole, štítky. Jo, takže na to, Marťa? Jo. Čivo, já jsem se nechal si doplnit.
Mám. Já jsem to viděl. Tak je to je 3.
půjdeš... Spolá, ne? Jo, vy dva nějak hrajete spolu? Nebo Ne, my tři. vy tři jste takhle spolu? Tak vy tři byste šli takhle se štítem s jedním? Někdo se přidat? Asi s tomu spíš Jo? s tou brokovnici, jako já nebudu s tím. On pro tebe lepší ty překážky, to je pravda. Nebo Dobře, tak vy dva byste šli spolu, jak se jmenuješ? Sebastian. Seba. A když někdo půjde třeba kulomet, by mohli. A jestli by si šel zase dvojici, bychom udělali druhou štít kulomet, OK. že by to, vy byste šli přes pole. První bych viděl, já nevím, teďka kdo z vás by měl teoreticky lepší dostřel, no to asi bude stejno, vy dva. No. Myslíš, že ty? Máme tady, ne? Mm. Spíš on. Tak Spíš vy dva on. byste šli hned odsaď, Jo. směrem k ním, k tomu hradu. Přes, jako počkej, takže já jdu k hradu. Nebo jdu přes pole. Vy půjdete přes pole směrem k hradu jej. Jo, jako můžete ten zelený. Jo. Tak, ten zánek. A my jdeme tady... A vy byste to vzali jakoby k plotu a podél plotu byste tlačili dál. Zbytek, snipy se drží vzadu, vy dva budete přibíjávat dopředu krycí palbu na snipu, ať se dostane dopředu trošku. Nebudem taky sedět za Ale- překážkama. Ne, nebudem to. Plotu, ono je to asi jedno, jestli z té strany nebo z té druhé strany. Sávka může jít tam. Dá se tam projít 13 způsobů. Já bych ho potřeboval spíš u Jo, sebe. tak Levá, pravá prostě. Jasný, jo. Na to zvládneme ve dvou. Všechno přes mosty. Má dobrý dostřel. Když někdo umře, nic se neděje, stáhneme se tady, vždycky když někdo umře, Respawn byl taky potřebný. Stejně. jo, úplně Jo, to je stejný. stejný. Ve finále máme utvořený dvojice, že jo, snipy spolu, vy dva v uvozovkách spolu, vy dva spolu, vy dva spolu. Vždycky, když jeden z té dvojice chcípne, tak ten druhý si zaleze, pokryje to, ten druhý ho tam na tom místě eventuálně najde. Když cípnou oba, nic se neděje, o tom ta hra je, že se Jo. prostě přetahuje. Šnipy by mohli jít, tady je dobrý nějaký ten posed, tam byste mohli někde potom. To je skvělý tady, no. Tam, když, No, tady někde. Tam, když někdo jde s kulometem, tak ten to tady minule držel celou hru. A nebo, někde? a nebo snipa, tady někde Ale posed. ne, ten je tadyhle, Jo, jak jdeš tam. jakoby, jak si ty překážky. Jak je mostík? Jo, tak tam vlevo je takový postat a on si může Jo, jít hned nahoru. jako vedle, jak je tady ta, No, to to prkno, není tak jenom moc prostě A z toho vidíš i na ty Jo, na z toho- hřiště na To překážky. vidíš na všude. celý hrad a doprava. Vlastně na celý vrchní hřiště tam vidíš. Chceš na To je to? takové- Chceš na posed? Ale to prostě camping, možná se právě prostě dojde Juggernaut. Já si taky myslím, no, že to... No to ne, že by ze začátku bys to tam Jenom nás to... pohlídal, Ale hlásil by si, kde můžeme kdo je. udělat to, že ty si tam zalezeš a já z brokovnici budu hlídat most, aby se k tobě nedostal. Tak. Jo. Protože A my- on bude muset přecházet a já budu po něm slit tebe. mraky. A my dva budeme se snažit posouvat, to je psychopat a já jsem línej, takže on běhá, já koukám. Jo. Tak bys, nebo neříkám, jako jestli to chcete nějak jinak, tak Pane. klidně, pro dobu. A jako za mě lepší jako se nějak hejbat, než jako tohle mě úplně už teďka nebavilo, jakože já jsem tu měl, vole, Ty byli tady překážka, já se rozběhnu zahrát a dostanu tady Já odsaď, vole, jsem- to mě zašel 3 a 4. Jo, No jasně, tak já jsem tam akorát šel, já jsem tě viděl. Já jsem se taky nemohl z toho místa No, tam jasný, nahoře. no. Já jsem tam potom začal jako držet kryl a počkej. koukal jsem se nikdo. Takže já nabíjával jsem se kuďákou, jako, Já později to začal držet, Ne, ale já jsem prostě jak teprve jsme hráli dál minulou hru, ten... ale, jo, všichni víme to? jdi na ten Jo. posed, jo. Jo, a ten je tam mohl. Jo, hele, naposledy třeba 2-3 rychlý skilly, zahlásit pozice, kde kdo je, šoupnout se třeba dál. Jdem! Žiješ? Dobrý. Pojď přede mě. Ale určitě. Jagger! Jsi schopnej? Jo, počkej, on je mrtvý, tak jdeme dál, ne? Jagger je mrtvý, ale pomocník ne. Teď je zase živej. Zavři mrtvolu a běž. Mrtvola tady, mrtvola! Běž mrtvoliště. No, tady to okolo. Dobrý. Pomocník no. Máš? Ne, do štítu. Ne, dostal si do zadku ode mě. Teď jo, ale ty. 1, 2, A ty jdeš za zadku, ne? Ty zůstáváš na místě. Já zůstávám, ty docela.
8, 9, 10. Yeah. Ale nezved se mi. S tím štítem musíš do nohy. To se strefíš vždycky. Tak jo, hele, já to zkusím víc znovu. Jo. Je těžký? Jo. Ty vole. Hej, já jsem ale úplně pustý. No co to mám zase? Asi píčovina takhle, co? To nedá. Hej, ale já jsem... Co mentál obráceně? úplně. Co mám, o co to mám strajk? To je na hovno. Pomůžeš mi prosím to sundat, já jsem úplně mentál. Co? No kalacha, jo, já jsem úplně postižený. Já s tím chodit nebudu, protože... Vydrž. A můžeme rovnou jít, že jsme tady byli ve třech. Ty vole, jak se sundeme? Nahoru jenom. Nějak. A ono je to někde zaseklý. Tady? Jo, paráda, to děkuju. Já myslel, že to máš nějak ode mě, Ne. Já mám pistoli, když tak, takže... OK. Tyjo, nechápu, já jsem byl zakleklej za štítem a dostal jsem do nohy. No, Tak jdem. Znovu? Hele, chceš jít? Spíš tím pangatem, nebo... hele, až tu kdybych našel, to je jako hrozně na myslím- ráně. Takhle přes pangate, anebo až za tou zdí? Z jejich strany. Za tou zdí a pak jako okolo toho plotu. Takže přejdeme a normálně až ze zádu. Jo, pokusíme se. Uvidíme, jak bude vypadat situace. Ale už dobrý, už mám dva nový kily. Už mám 2 nový kily. Pěkně. Ale zase další smrt. Ale od červených teda. Aha. Já jenom zbývám síly. Jdu, jo. Drž se na mě ale tady, když tak mi střílej jakoby spoza hlavy. Tady Jo. přes ty, jak je to zkusený, no? Jo. Počkej, tak se tady skovej. Kouknem. Vidíš něco? Pěkný kulový. Jo, tak jo. Tak půjdeme kupředu. Ale za mnou normálně nalepený. A myš mi o rameno, jakoby přes tu. Jestli to dáš. Dobrý. Nahoře jsou. Děkuji. Jo. No, tady se schováme, tady se schováme. A už to před náma? Ty jsi dostal. Jo, já jsem dostal. Ale pěknou. Mohli tady vypadla pistole někde. Pistole? Tady? Nevím, říkám, že vím, že ji nemám. Aha.
Dobrý. Já si musím upravit masku. Běžím. OK. Jsem skoro u tebe. Kde? Máš? Jsem tě střelil do ruky, ne? Ty vole, ono to nestřílí. Jasně. Ty vole, já se na to musím vysrat. Fakt, že jo? Co? Ty vole, ale ono mi nestřílelo.
Je tady, ne? No tam leží. Já jsem si říkal, to se tady nechal ty. No, protože já nevím proč. Chceš pomoct? No já to zase, ne, když to zasadím a zacvaknu, No. to zase má tendenci vypadnout. Aha, A nejde to utáhnout? Nejde. Hm. Pak tam máš to druhý, který je složit, jako by udrží to víc, ale sundává se hrozně dlouho. Musím ho povolit, Ty krávo, až tak? Jsem u bunkru. Jsem u bunkru. Ty vole. Oj. Ty pič. A seru na to, ty vole. Dobrý pokoj! Jak to teď bude? Něco se rozbilo. Ne, tu ten zásobník funguje, nefunguje. Aha, Mi ho půjčil kamarád, aha, ten Michal. jo. Jak jsem byl blízko, ne? Tak jsem To je měl tak pistolka? 2 pokusy. Jo, jo. musel Já ti otočit. půjčím zpátky. Půjčíš? Nebo jako dám už zpátky, sorry. Já si teďka dám nějakou chvilku do softu. Je to zajímavý, já jsem několikrát kvůli ní chcípnul, protože ty musíš jako dát obě, já jsem myslel, že jenom jednu. No ne, musíš mít obě. To je strašně zajímavý. Jak jsem to tam měl? Jsem kvůli tomu chcípl, tak ti dám ty věci na to. Já vím, Jedna. pěkně na hovno se to tam dává, no. A druhá musím rozapnout, protože se dá pod stůl. Dobrý. To je náš tu dost, aby neříkal, že to. Jo, Tak. jděte. Já to stejně budu čekat na třetího. Mám to klidně ještě počkám. Já jaka půjdu asi to, na spawn normálně. Já jsem stejně nahoru Jestli to je, šel. tak vám, jestli, Jdeš někdo s náma? já jaka půjdu na spawn, za to rozhodčího hodně toho, ale když tady máte, když se někdo chce, tak může počít štít. Můžete si normálně jako hrát, to je to, co vám nezvíte. Jaj.
Ale je to lepší. Jo, to je ještě těžší, ne? Rychlý, ty vole. Když s námi jako ve třech? Jo. Jagger nautával přímo do misky, vole, a šel si spokojeně dál teda, no, ale Jo, až tak? ty vole, jako strklo to plechově. Půl první? Asi jo, jo. Až tak chceš nůž? Nepotřebuji, já mám pistoli. Jo. Ale dík. Potřebuji moc. Čekej. Čekej, vteřinu, zaklekni. Já mám. Tak to bylo. Ale dobrý štít jsi mi udělal. Ne, nekoupil jsem. Vidíš je? Jde! A kterou? Dostal? Za jakou? Aha. Ty piča.
Má? Kde? Nevidím. Juggernaut je před náma, nahoře. Bacha. Jo. Jo. Za kempen, dobře. Mám ti dělat štít? Mrtvola? Teď pryč.
A já se fakt, já jsem poprvé tady, takže já se s tím učím. Takže, sorry. No jsi tam ještě někoho, aspoň? Ne? Já jsem vyběh a tam byl zakempený. Ale střílí mu to docela dost. Cože? Že mu to střílí docela dost. Jo, to jo, no. Jo. Já jsem Šli- dostal tam tu, jak jsi tam byl za mnou, tak No. já jsem tam dostal do stehna, já myslel, že jsem dostal, ty nevím. No, asi tak to asi byl ten samý týpek. Cože? Jo, teď, jo. Ale dobře, ty jo. Jo, ty dobře jsme pušovali. Jdi za kooperaci. Někdo trefil, ty dobrý líp, ty se super leh. Cože? Někdo trefil jako dobrý líp, jako poslední vteřinu, Aha. to super strašně leh. No ty vole, mě taky trefili. Neviděli jste takový zásadní do Bingasovi tady ten? Neviděl jste To já jeden? vůbec. Ne. A kde jsi ho tak mohl ztratit? Já jsem ztratil já jsem chtěl vystřelit z pistole, tak najednou a nic, protože tam se na mě zásobník. A já jsem totiž předtím spadl tu minulou hru, že jo. Aha. Teda hovno, na začátku, jak jsem běžel na tu, Jo, to na jsme tu, tady. rozumím, jsem byl, jak jsem to tady vybral. To já jsem byl spadl takhle. Už je hovno tady, už je konec hry, ale. Asi tak. Ten štít mu vezmem, nebo? Já nevím, kde je. No on je vepředu, on šel nějak na ten. Ty vole, to je takhle? Cože? To je takhle? Tak nějak. Asi, já nevím. Ty vole. Má to vysoký. No, má to vysoký. Takový akorát. Akorát pro někoho jeho výšky. No. Pro mě taky. Jo? Jo. Jo, já jsem dodělal ten... Hele, nezapomněli jsme tam nic. Ale doufám, že ne. A kačo máš, tak je to dobrý. Štít taky. Já to nic nevidím. OK. Jo. A s tím se taky docela pronese, co? Cože? S tím štítem, že se docela dost pronese. Jo, no to jo. Jo, já jsem hotovej. Já vážím 60 kg z postele, jo. Já 65, v pohodě. Jo, okay. No, ty mám jako pérátka. A ještě blbec si vyrobil štít, který má tyjo kilo víc než já pomalu. Ale tak jako nevážil jsem tamhle, tak nehodrám. No tak 10, 12, možná 15 kg bude mít určitě. Promiň? Že 10, 12, 15 kg bude mít určitě. Jo? Tak to jo, jo. Na chvilku opřu. Šutíka. Takže tady ten strom přímo před náma na tom poli, tak se to pohybuje rychle, jo? Jo, OK. Tady síť. Rychle má. Super. Já se musím přesunout jinak, já tady vidím půjčku. Před tebou někde. Slyším. To je náš tady. Aha. Tak úplně náš. Někde v hradě. Myslím, že tam někoho. Myslím, že tam je Jagger s pomocníkem. Zase už? Já jsem viděl pomocníka předtím s štítem, jak šel. Hm. A
To bude tam někde. Štítonoši, pojď k nám! Neslyší. Neslyší. Tady ten říkal, co jsi... Takže by náš asi dostal. Jo, náš dostal. Náš do zákupu dostal. Počkáme, až přijde. Jestli přijde. Někde bude Jagger. Když tak to kryj tady, já budu kryj tady. No, já v to předpokládám. Jagger. Kde? Prostě jde tam, jde k nám. Jde zase Jagger. Máš? Já mám. Tam bude jeden u toho stromu, jak tam teďka kouká ten ten. Tak se nehneme. Na pole říkáš? Na pole, no. Taková sebevražda. On furt střílí, mají to dobře krytý. No, hlavně. Buď to chce na pole, protože teďka tady ze zhora je Jagger. Ale jak je to s tím kamarádem toho Jaggera? Když ho nabombím, tak prostě počítá. No, počítá. Jo. Stejně jako Jagger. Teď jsem ho trefil, vole, zase do břicha, vole, do vesty a střílel ještě dál. Víš, který to je? No, kamarád Jaggerovo, že jo? Ten hubenější. Dan. Já ne, jako to ne, jako že by... To ne, že by... Měl by to přiznat. No jasný, Podle já mě to to necítil, chápu, no. že jo, střílí on, střílí to, nemusí to, do vesty to necítí, nemusel to slyšet, No. ale už Jo. je třeba po třetí, co jsem jako fakt 100% Ale jistý dostal. jsme vlastně 3. No, jdeme. Já dýchám, ty vole. Jo, v pohodě. No, jdem. No máme ho hned tady se spavnem, no. Co se? Ty vole, super!